Tak, mise. Přeživší zabijí, anebo dostane prostě znehybní 7 nebo více nepřátel používáním Overwatch. To by šlo, to dělám. Rare Armor. Dobrý. Tak koho si vezmeme sebou? Můžu 4 dokonce. Tak vezmeme Sida, to je jasný. Vezmeme Gabe'a, to je jasný. Vezmeme Tyrona, to je drsňák. A vezmeme... Já bych potřeboval jí vylevlovat trošku. Tak vezmeme jí. Dobrý, tak jo, jdem na to. Oh! Some of your units have unequipped armor. What? Některé jednotky mají... Já můžu vlasy! Ale on je nemá. Aha, tak proč můžu upravit Zklamání? Můžu opravit vlasy u někoho, kdo je nemá? Ale dobře. Ona nemá armor určitě, ne? Nebo... Jop. Ona má default. Dáme jí... Počkej, dáme jí evasion 10% nebo... Ne, 30% snížení damage oproti Overwatch střelám. Ona bude dost blízko... 10% evasion je taky dost, ale tyjo. Ale ona bude dost blízko těm... Nepřátelům s tou krochnou. Jo, možná, ježišmarja, to trvá dlouho, já vím, ale možná ještě nemáme, ona má kadetácký boty, takže stane tohle ještě, tak, výborně. To je dobrý, že vás to upozornilo na to, že to nemáte. Když jste takový blb jako já, tak to pak využijete tohle. OK. Myslím, že to by mělo být všechno. By bylo dobrý, kdyby vám to ukazovalo, jako, ale co máte a co nemáte. By to mám vybavený, tady nic není, to mám vybavený. Tak ona nemá. Tak kdo nemá? Gears tam je znát, no to teda. Aha, on má default. No jo, ale já nechci tenhle ten. OK, proč ne? Dobrý. We might have stumbled onto a fix for our personnel shortage. TACCOM just picked up a distress call in the industrial district. Whoever it is, we've got to help them. And who knows? Maybe they can help us too. Že by tam byl boss? Že by teďka byl boss už? Oh, přeživší. Tu chci. Toho ne, jí. Nazdar, Šunko. Ano. Moc pěkná hra. Okay. Protect that truck. Don't know how long the armor on their rig's gonna hold. So hustle up there. You gotta give them a fighting chance. The way they turn tail, think a hiding chance is all they're up for. Takže se musíme probojovat. Gabe asi musí přežít.
musíme zabít, a ten doplňkový úkol je zabít 7 pomocí ability, pomocí Overwatche. Okay. Tady máme žebříček. Máme nějaký bedny tady. Když jsme tady někde. Okay. Není nic. Tuhle tady nejsou bedny, nebo co? Fakt, že ne teda, okej. Okay. Může to, počkej tady, ne. Tak jak to tady vypadá? Vypadá to tady docela hnusně. To znamená, ty kamaráde, ty bys mohl... Hele, to je jenom za jeden bodík. Okej, okay, dva ti zůstanou. To je super. Kontakt? Oh. Jo, oni jsou tady. Oh. No, ty máš krochnu, ale to není moc dobrý. To jsou tři bodíky, tam se nedostaneme. To je, stejně se odsud dolů nedostaneme, takže to musíme obejít tady. Tady můžeme leda někoho nechat, kdo by tam mohl střílet na ně, ale co pak s ním, že jo? Takže, kdo má nejvíc života? Děda. Ne, tady je bedna. Bedna. Je to jako když si Fallout Tactics... Jo, přesně, to jsem taky říkal, že vlastně byl Fallout, že jo, Fallout 1, Fallout 2 a pak vydali Fallout Tactics. A taky, původní hry byly jinýho žánru. Víš, relativně podobný tomu Tacticsu, ale Tactics byl týmovka. Nevím, jestli jsem byl teda jeden z mála, koho Tactics bavil. Přijde, že občas jako jo. Holka, nevím teda. K čemu ti bude ten Overwatch? Takhle blízko, ale budíš. Ty mi pojď sem, pač dál se nedostaneš. Tam nemáš sice žádný kryt, ale to nevadí, pokryjeme celý tohle sto. Tak uvidíme, co se stane. Jo, ti jdou dál. Ne, ty jdou sem, okej. Okay. To je všechno, dobrá. Takže... what you're saying. If that's what I was saying, I would have said it. Jo, byl to hard. Mně se líbily ty zbraně, které tam byly. Tam bylo spousta nových typů zbraní, který v normálním Falloutu nebyly. Ty jo, udělám ještě. Ha, sem je to za tři. Počkej. Sem je to za tři. Akční body. Sem je to za dva. What? Dobrý. Keep it watch. Yep. Yeah. Scanning now. Tak jo. Těch tam je docela dost, ale... Těch tam je docela dost. Side. Co tvůj granát, jak je na tom? Zabijeme všechny tři takhle. Vyšlo. Mrskni to tam. Picko zů do vazu. Výborně, a ještě si můžeš dát Overwatch. Ty se mi přesuň holka sem, hlec. Zkusíme, jestli tady náhodou někdo není. Vypadá to, že ne, tak si jdeme pro bedničku. To je to nejdůležitější. Bedny. A nech si tady Overwatch.
Tak a ty mi pojď. Tady nebudeš mít žádný kryt, ale to nevadí. Je rozstřílíme. Tak. No. No stále necháme nahoře ještě, jako podporu. Bedny, to mi připomíná Original War. Ježíš, to bylo taky skvělý. Oh, těch tam je, OK. Jeez. Jop, tato schytala částečně. Oh, tato schytala víc než částečně. Dobrá, začíná to tady být lehce nebezpečný. Ty se mi pojď schovat sem. Ty možná... Group therapy ne, recover patch. Že bychom dělali recover patch. Dáme jí normální steam. Bude stačit. Tak, a ona by se mohla teoreticky i schovat. Upřímně. Každopádně tobě dáme stále, můžeme někoho tady trefit? 88. Obstructed. Bude to? To víš, že to půjde. A ono ne, že ne, ono to jde. Akorát se nedostáváme dál. Akorát se nedostáváme dál, což znamená, že já vezmu našeho milého kulomečíka. Opravdu to je pořád skvělý. Kolik jich tady je? Tady jich je moc na můj vkus. Já chci poslat do pryč. Já chci poslat trošku na menší obchvat. Ty si schovej, holka. Dobře, na tebe budou moc střílet tamhle zleva. A to je všechno, ne? Akorát kamera nám zabírá trošku něco jiného. A musíme se probojovat, pač oni útočejí už na ty civilisty tam. Není dobrý. Hele, léčej se, dobrý, tak to jsem potřeboval vědět. To tak jako není to dobrý, ale potřeboval jsem to vědět. Jestli se můžou léčit. A můžou. Dobrá. Tak si vylečte tohle, hoši. A... Ty bys mohla konečně začít něco dělat. Jop. Pojďte dorazit. Oh! Tak, jak to vypadá tady? Tady to vypadá... Můžeme se pohnout až sem. Teoreticky můžeme, nám to dovoluje, teďka máme jednu akci navíc, takže můžeme se pohnout sem a dát Overwatch. S tím ale, že nám začínají docházet náboje, bych si měl taky někdy přebít. Takže to uděláme jinak, dáme takhle. Přebijeme. A tady budeme hlídat tohle. Naš kulomečík. A to je všechno. Ty bys mohl jít sem. A ne, ty máš granáty furt. Hlídat tohle, kdyby náhodou tady na ní chtěl někdo útočit. A to samým bys mohl dělat ty. A hlavně si přebít teda, mimochodem. A udělat tohle. Tak. Ne, je to Overwatch, ale to nevadí, my tady máme Sida. Kdo měl poslední? Ty jsi měl poslední, ty si přeby. Ty máš jaký za 30%, to je marný, hele, tak se přesuň sem. 72 je lepší. Nice. A bude moc dorazit, což nám přidá další akční bod. Ej. A to by mohla udělat to ona, hele. Tyjo, ona by mohla být, on jí nezbyde ten, já jsem jí chtěl schovat,
jsem ji tam chtěl poslat, bum, a jo, ona nemá ani antena cooldownu, jajks. Yep. Tady další bedna, noise. Jdeme sem. Vždyť má dostat bonusovou akci, ne? O, ona ne. To dostanou ostatní. Ona ne. Ten, kdo udělá tu popravu, tak ji nedostane. Všichni ostatní ji dostanou. Teda pokud jsem to pochopil správně. Tady už to nepíšou. Ale myslím, že to tak... Oh, pečkem já vytáhnu pasivní schopnosti, který... Ah, to je dobrý, to je super. Můžem dorazit takhle, ale asi ne. Hele, ty to normálně tady kryjí. A ona se zatím přesune semhlec. A bude to kryt takhle, uvidíme. Vždycky v těchto hrách postupuju strašně pomalu. Určitě to jde rychleji, ale... Hele, schválně, jo, zbyly jí dvě. A má stále dvě, ale všichni dostali po jedný. To je poslední nepřítel, že? Já furt čekám, že se někde objeví další, jo? Proto to tak opatrně, ale to je pravděpodobně poslední nepřítel, který tady je. Ach jo. 10% šance na zásah, nic moc. A oni přijdou teďka další, protože jsem se dostal přesně do toho. Ach jo. To znamená, ty krása, já bych docela chtěl tohodle dát směrem sem, ale... máme ho sem. Bude v krytu proti vůči tomuhle, ale zaměříme ho, aby kryl tohle sto, no uvidíme. Ja, výborně, výborně. To ti k ničemu. OK, to je fakt všechno, nebo... Tam jsou bedny, ale teoreticky by ho mohl zasáhnout. Dobře, tak všichni nepřátelé jsou fuč. Jo, připrav se na útok. Okay. Se schováme. Tebe vyléčíme. Ušetříme zbytek. Zbytek schopností léčících na jinou příležitost. Ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem. Kde je tady ještě Djoura? Tady je Djoura. Jo, on už nemůže? Jo, on už nemůže, až. Oh, no. Přijistě doza. Dobrý, ale máme, to bylo celý jejich kolo, ok. Nic, přesuneme se semhle. Jo, počkej, tady je, aha, tady už se asi nedá hrát. Dobrý, tak to je omezená mapa. Přemýšlím si ho poslat. A pošlem ho sem. On Overwatch. Keeping watch. Standing by. Pošlemo sem.
To určitě nebude jediný místo, odkud přijdou. Teďka. Mimochodem dá se během hraní zvednout i obtížnost, takže pokud to začne být moc jednoduchý, tak si to zvedneme. Oh, what? A je, výsadek. No počkej, na ten já oh, a další, a ah, okej. Okay. Dobrý, že jsem mluvil něco o obtížnosti. A dal, jo, hele, bedna. Tak, tuhle děvoru musíme zasypat, jinak začne být nepříjemná. Takže, jo, počkej, ty máš granáty na cooldownu. Toho jsem si nevšiml, ale to je zrada. Ty máš dobrý granát. Ty ho prosím tě doraž, ale jo, holka. Můžeš dorazit pistolkou, protože... Dobrý. Oh, výborný, to se hodí, protože ti dáme bonusovou, dáme všem ostatním bonusovou akci. Piňata achievement. Achievement piňata. Vás potřebuji dostat pryč, ale předně potřebuji zavřít tu děuru, kterou... Počkej, tady se to nějak odráželo. Abych to chtěl zkusit. Takový oblouk udělal? Počkej, tam byl někde nějaký. Jo, přímo na mýho, okej. Okay. Ne, to nepůjde asi nasměrovat do Jory. Okej, okay, jak se musíme pohnout? To bude stačit? Myslíte? Okay. Měl by. Jo, že si ji můžu snížit během raní, no to... To možná... To už snad radši ne, ale... Už by bylo hodně trapný, ale... Počkej, no ty máš ale teďka aktuálně, no, to je blbý, kamaráde. Takže to uděláme takhle. A uděláme to tak, že ty máš příští kolo, už budeš moc hodit granát, takže ty si musíš přesunout. Aby si ho mohl hodit sem. Že se přesuneš sem. A náš hlavní bosák se přesune sem. Já nevím, jestli to dát rovnou sem nebo vymířit na ně, no. Máme prostě tu na tohle. No a ty naše rozmilé děvče... Toho nikdo nevyléčí. Jí a jo. No, pět. Jo, vidíš, pět ještě musíme, okej. Okay. No. Hele, když spadne do Jory, tak je mrtvej. To je dobrý. Hele, je 20... Je 2020, jsou na to citlivý, jo, jestli jí nebo jeho nebo toho. Bacha. Obzvlášť tady na Twitchi. Já ji můžu vyléčit všechny teďka, můžu jí vyléčit, což mi sebere akci. Kurně, abych potřeboval ten granát teďka jako shodit spíš sem. Jenže sem začnou chodit, odsaď to začne spawnovat hnusáky, takže... Prdnem to sem. E-hole. Ty jsi přišel o jednu akci. Tě stáhneme. Poslední. Tebe stáhneme semhle. Tak, a my můžeme nastavit 100 pro všechny, což je zbytečný. A nebo
Ne, to bylo tohle z toho. A nebo tohle z toho, což udělá stovku na konci každého kola po dobu 3 kol. To by mohlo být dobrý. Teď dá stovku a pak zase stovku a pak zase stovku. Nebo na konci kola. Tak, teď nastavíme Overwatch ještě. No a je to docela blbý, protože tady... Potřebuji tyhle si sejmout. Hlavně. A ono má 3 výstřely. Počkej, ono má granát. Ježíš Maria. No ne. Jsem na to zapomněl, ono má granát. No, tak je to. No, teďka všichni kryjou prostor, kde nic není. To je výborný. Jo, byla vyléčená, heal. Tak, to jsou ještě 2. Ještě jeden. Ještě jednoho zabít z Overwatche. No. Musíme přebít. Hromadný přebíjení. OK. Ty máš 2 akce. Ty bys si mohl přesunout semhlec. A nastavit si Overwatch semhlec. Že... Tohle crit? To není crit. Ta trubka není crit. OK. Ale teoreticky bychom je mohli sejmout. Tak. Tak. Budeš sice v prostoru, ale to nevadí. Tak. Takovej menší killbox. Nice. Dobrá. A jsou slabý ty vrečové. To je v pohodě. Dej sem bednu. Já víte, ona už je téměř vyhýlovaná. Je to v pohodě. Tak, máme bedničku. Ještě nás teda čekají další hnusáci. Ty máš co? Poslední akci máš? Ty máš poslední akci. Tak se přesuň sem, uvidíme. Aha. Ty vole, já ti snad zatleskám. No, děkuji. Tak. Ty kryj tohle. Ty kryj tohle. Nikdo nebude kryj tohle, protože... O tam tady nikdo nepřijde samozřejmě, jak jinak, ale nevadí, tak. Jo, yep, a jdou další. Oh, to už se sly... Oh, to je hnus. Nice. To mám ten stream tak zpomalený, zkus... Oh. Ztrácím snímky. No. Ne. Teď jsem ztratil kupu snímků. 900 snímků. 900 věcí, kterých jste neviděli tady. Nic, tohle ne to. Má někdo granát, hoši? Má někdo granát? Dvě. Už oká, no. Už oká. Dobrá. To nic, tak vás budeme střílet a... Jop, ten je naštvaný kamarád. Tam je Overwatch normálně, ne? Lepší. No tebe nastavíme určitě na Overwatch. Ale tebe já mám z toho chutí přesunout. Ty krásu, to je jenom o... Aspoň blíž o kousek. A uvidíme. Už bude zajímavější. Víš, jak tady kdysi streamoval na 30 fps, byla by ten polovina. Ach jo, já bych ti dal
ten badumc, ale nemám furt ty zvuky. Jsem na to pe. Jo, tak myslím, že Gabe je trošku obklíčen. Gabe. Jak, no tak já s ní zabiju tohohle šupáka. Jo, nezabiju, protože ona nemá náboje. Tak pistolkou. 62% šance. Výborně. Můžeš ho dorazit. Získáme akci navíc. Může, výborně. Který má tu střelu, která... Jo, vidíš, Tyrone. Tyrone, kde seš? Tady. Kurně, já jsi mi to připomněl. Tak pojď. 52% šance. Nejlepší šance na zásah. Výborně uši. Získáváš zlatýho bludišťáka. Masakr. A druhý masakr. Nice. Myslím, že... Bude to moje základ na tohle? Já si jdu pro pití. Hey there. Looks like we came just in time. Listen, fascist. Your hammer strike took everything from us. Don't you come here looking for things. So here's what I see. Guts. But no discipline. If we hadn't picked up your distress call, you would have been overrun. We can help each other. Join us. All right. Here's what I see. Je to moc brutální, ano, válka je brutální. Ukon, what do you know about him? Enough. Places he goes. Show me. Maybe for the right price. But a start is busted. So unless one of your goons is a mechanic, we're not going anywhere. Think I know a guy.